Ahoj děti, podíváme se na stranu 17, opakování, násobení a dělení čísly 4, 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Co budeme počítat? Budeme dopočítávat jednotlivá čísla v příkladech na násobení a dívám se, že i na dělení. Sloupeček A. Tak, co nám tady chybí? Chybí mě tady první činitel, druhý činitel zde je, rovná se výsledek násobení součin je zde také. Takže které číslo já vynásobím čtyřmi, abych dostal výsledek 20? Tak, jak bych to vypočítal? Vypočítám to za pomocí dělení. Jak? Když součin vydělím druhým činitelem a dostanu ten první. 20 děleno čtyřmi rovná se 5. Dosadíme 5 x 4 rovná se 20. Ukázka z druhého sloupečku. Tady první činitel je, ale chybí druhý činitel. Výsledek součin tady je. Takže zase si pomůžeme dělením. 16 děleno čtyřmi rovná se 4. Tak, to jsou ukázky A a B sloupečku. Na násobení jdeme na dělení. Tak, jak pak se jmenují ta čísla? Dělenec, ten tady není dělitel, ano, a výsledek dělení podíl je zde také. Tak v tomto případě mi při výpočtu pomůže násobení. Já ten podíl vynásobím dělitelem. 7 x 4 rovná se 28, doplním a mám chybějícího dělence. 28 děleno 4 mi rovná se 7. Rozumíme? Fajn. Jdeme na D. A pozor, tohle je ten příklad, ten, ten typ příkladu, kdy si dělení musí pomoci samo. Dělenec zde je, chybí dělitel a podíl je zde také. Takže znovu použijeme dělení 25 děleno 5 rovná se 5 a to je ten chybějící dělitel. Tak. A ve sloupečku E nám chybí jenom podíl, takže to vám napovídat tyhle ty příklady nebudu. Jenom se v rychlosti podíváme na řešení. Máme to správně, výborně. Takže jsme si ukázali ty těžší sloupečky, pojmenovali jsme si, jak to budeme hledat a jak to vypočítáme, takže doufám, že jste si to zapamatovali a sami to doděláte.